Jsme tu s novým dílem magazínu To je vojo, ve kterém vám přinášíme novinky ze světa filmů, seriálů, dokumentů a miniserií z dílny Vojo Originál. Vítejte! Byl jedinečný, nenahraditelný, byl náš. Řeči o fenomenálním zpěváku Karlu Gotovi. Na Vojo teď najdete unikátní dokument režisérky Olgy Malířové Špátové s vše názvem Karel. Film divákům nabídne pohled do soukromí národe milovaného zpěváka, na okamžiky štěstí, které mistr trávil se svými nejbližšími, ale i na chvíle plné bolesti a vědomí blížícího se konce. Ani v kamenické ordinaci není nouze o emoce a drama. Zdravotní sestra Radka, kterou hraje Anna Slováčková, profesně pochybí. V roli nymfomanské pacientky se v ordinaci objeví účastnice reality show Love Island Mirka Pikolová. Mladá Katie trpí vzácnou genetickou poruchou a proto je nucena od dětství žít zavřená doma. Katie je totiž citlivá na sluneční světlo a i slabá sluneční záře jí může způsobit smrt. Z domu vychází až po setmění. Jednoho večera potká svou platonickou lásku Charlieho, kterého léta tajně pozorovala z okna. Jak tento rodící se vztah dopadne? Sledujte film Půlnoční láska s Billou Thorn a synem slavného otce Patrickem Schwarzenegrem v hlavních rolích. To je pro dnešek všechno. Další novinky nejen ze světa Vojo najdete na našem Facebooku, Instagramu nebo na Nova Plus. To je vojo.